Dobrý den. Je naše země opravdu bezpečná a bude tomu taky v budoucnu? V pořadu XTV hosté odpovídají na otázky, jaké hrozby nás čekají dnes a zítra, co dělá pro naše bezpečí stát a co pro něj můžeme udělat my sami. A naším dnešním hostem je ministr životního prostředí Richard Brabec. Dobrý den. Dobrý den a děkuji za pozvání. Pane ministře, pozval byste aktivistku Gretu Thunbergovou na kafe? Já si myslím, že ne. Protože myslím, že nepotřebujeme aktivistku k tomu, abychom věděli, co máme dělat. To znamená, já nejsem aktivista, přiznám se, a považuji to za chybu. A sice... Považujete za chybu, že nejste aktivista? Takhle, považuji za chybu být aktivista a byli někteří ministři životního prostředí, kteří byli aktivisté. Takže nepozval, ale na druhou stranu samozřejmě sleduju to, co se děje. A naslouchám určitě i mladým lidem. Potkali jsme se třeba s aktivisty z Fridays for Future nebo ze studenty Fridays for Future, kteří z nich byli aktivisté. Takže já to nepovažuji určitě za sprosté slovo, ale minister by neměl být aktivistou. A kdyby si k vám Greta sama přisedla, co byste jí řekl? Řekl bych jí, že by v některých zemích, a mezi mě patří i Česká republika, tak možná některé ty příliš až, řekněme, emočně vypjaté projevy, jako jsme třeba zažili v New Yorku, tak možná někdy způsobí víc škody než užitku. Ale jinak jako ji beru za člověk, jako člověka, který rozpohyboval určitým způsobem to veřejné mínění, především u mladých lidí a dokonce někteří vědci říkají, že je vlastně smutné, že to oni varovali 20 let před něčím, co se reálně děje. Já myslím, že dneska už málo kdo pochybuje, že globální oteplování se reálně děje, a to i v České republice, tak nebyli schopni přesvědčit. A pak přišla ona. A pak přišla ona a povedlo se jí to. Má vliv na mladou generaci, to je určitě důležité, ale některé věci jsou podle mě za hranou. Co říkáte názoru, že lidé stovky let ničí planetu a teď ji zachrání tím, že zakážou plastové pytlíky a brčka? Je to samozřejmě něco, co funguje jako skládačka, jako pucle. Jsou to kousíčky, když jste zmínila třeba ty plasty. Jak to teď myslíte? Teď to takže, nechápu. Takže my prostě můžeme dělat to, co reálně můžeme ovlivnit. Prostě my bychom neměli podléhat nějakému fatalismu, že prostě všechno dovedeme změnit. Ale zrovna u těch plastů začala, a teď mi odpuste to slovo, společnost nebo lidstvo doslova blbnout na kvadrát, protože ty jednorázové plasty, ta obrovská nadspotřeba, to je, řekněme, záležitost posledních 20 let. Předtím to bylo, prostě pamatujeme si my, jak mě je 54, pamatuju si, že tenkrát jsme také nějaké plasty používali, ale dneska to množství právě pytlíků, tašek, to, že někdo zabalí každé jablko samostatně do celofánu, nebo že máte 10 kuliček vína samostatně zabaleno, to jsou samozřejmě zvěrstva, to jsou šílenosti, to bychom měli odstranit. A tohle to je něco, že samozřejmě můžeme tam hodně dokázat, ale vím, že moc procent bychom neměli používat, abychom neotrávili diváky, ale ve světových oceánech, když se podíváme na to množství plastů, tak se dneska říká, že, a to myslím, že je přesný odhad, že Evropa je maximálně původcem 2% plastů v oceánech. Zbytek je především Asie, Jižní Amerika, Afrika a další. Takže určitě máme snižovat spotřebu plastů. Máme i my jako Ministerstvo životního prostředí jsme rozjeli velmi zajímavou úspěšnou akci Dost bylo plastu, myšleno jednorázový plast. Ale je to jenom jeden střípek. Máme celou řadu dalších výzev, tím největším je bez pochyby sucho. K tomu se hned dostaneme. Mě ještě zajímá jedna věc. Na konferenci o klimatu létají mnozí lidé soukromými tryskáči. A není to výsměch obyčejným lidem, takovým těm, kteří opravdu vědomě ty plastové pytlíky nepoužívají a chodí sbírat odpadky do lesa? Je to pokrytectví. Já tomu říkám císařovi nové šaty. Známe všichni tu pohádku, kdy se málo kdy, respektive až po tomto dítě se osmělil říct, že císař je nahý. A já se obávám, že hodně světových politiků hraje takovou tu pohádku u císařových nových šatek a že prostě natvrdo neřeknou, že tohle jsou právě věci, které zatěžují daleko víc, protože dneska ty emise výrazně klesají v průmyslu, klesají v energetice, ale naopak stoupají z dopravy. A samozřejmě je to i tak, že jak jsme byli dřív zvyklí zajet na víkend do Pelhřimova, tak dneska se lítá na víkend do Londýna.
A to je samozřejmě něco, co nese sebou obrovské emise. A je potřeba si říct, že ta změna, opravdu, abychom snížili emise, tak by se musela odehrát v našich hlavách. A to znamená, že bychom se museli uskrovnit, nekupovat si prostě neustále nové oblečení, nové telefony, nové auta. A to jsou věci, kde samozřejmě to lidstvo pak naráží na takový ty meze toho, že my za kvalitu života mnohdy považujeme prostě, kolik věcí máme, kolik si jich můžeme koupit, protože na to máme. Ale to je celý moderní svět. A teď si veme, že prostě ta miliarda Indů a Číňanů a prostě další se také chtějí mít dobře. Mají ten internet, dívají se na to, jak se ty státy mají dobře. Ostatní a říkají, my taky chceme mít ty telefony, my taky chceme mít více oblečení. A to je všechno spojeno s emisemi CO2. Proto právě ten obrovský nárůst emisí je, nebo to, že neklesají v některých zemích a naopak někde výrazně rostou, jako je právě třeba Čína, Indie a další rozvíjící se obrovské země, je způsoben tím normálním chtěním, že ty lidi se chtějí také mít dobře a říkají, vy jste se měli dobře už ty minulé desítky let. Tak teď se máme dobře. A teď, když se chceme mít dobře, my, tak vy nám říkáte, že se máme uskrovňovat. To je největší výzva lidstva právě v tom, že to jde proti lidské přirozenosti. Pane ministře, co nás víc ohrožuje? Povodně nebo sucho? Ohrožují nás obě. Oba tyhle ty jevy. Jsou to dvě strany jedné mince. Protože to jsou vlastně povětrnostní extrémy. No ale s povodněma už si přeci umíme poradit. Přesně tak. Ale povodně, se suchem? To je ono. Povodně totiž už nás několikrát postihly v novodobé historii. Rok 97, 2000, 2002, další 2006, 2013. A na povodně jsme dobře připraveni, jak prakticky, to znamená, máme řadu protipovodních opatření, tak i legislativně. Ale už tenkrát věci říkali, že přijde i sucho, politici, málo kdy je politik vizionář, takže je příliš neposlouchali. My jsme se začali na sucho připravovat opravdu až v roce 2014, kdy jsme začali opatření proti suchu. Ono prý vůbec slovo sucho není zakotveno v české legislativě? Máte pravdu, ono vlastně ten vodní zákon, který teď právě výrazně novelizujeme, je zrovna v parlamentu, tak hovoří o víceméně, on je tam i stav jako mi nedostatek vody, ono to sucho je popsáno v různých krizových stavech, jo? Prostě v zákoně o krizovém řízení, tak tam jako sucho a nedostatek vody je popsán, ale v tom vodním zákoně skutečně není a my teprve teď tam dáváme do toho stav sucha a nedostatku vody. Je pravda, že v té nové legislativě má být zakotveno, že v případě obecné nouze může stát zabavit soukromníkovi studnu? Ne. To tam určitě není, to se kolem toho prostě rozpoutala tenkrát taková jako mediální přestřelka. Je to tedy nesmysl? Je to nesmysl. No ale pane ministře, kdyby opravdu vůbec nebyla voda, tak kde by, co by stát dělal? To by přivezl cisterny pro 12 milionů lidí? Určitě ne pro 12 milionů lidí. A no ne, nás je 12 milionů, všichni máme žízeň. No, je nás méně trochu, ale... No tak, dobře, tak 10 milionů lidí, to je jedno, kolik je nás milionů, ale přivezl by nám stát všem obyvatelům České republiky vodu, když máme všichni žízeň a nemáme přístup k čisté samozřejmě vodě. Samozřejmě takhle by to nikdy nebylo. Protože, no ale kde bychom teda tu vodu vzali? No, ono to nikdy nebude takováhle krize. Když jak se podíváte, to víte, pane ministře? No, protože víme, jaké jsou ty modely. Máme právě ty různé plány, krizové plány z hlediska nedostatku vody. A největší problém by byly menší obce. A ty už dneska řešíme. Menší obce, malé obce jsou totiž historicky založeny, respektive závislé třeba 100-200 let na mělkých studních. Ty dneska vysychají. My jim dáváme nové, nacházíme nové zdroje vody. Jenom za poslední rok a půl jsme pomohli více jak 450 malým obcím najít nové zdroje vody. To je určitě dobrá zpráva, ale co teď mluvíte o malých obcích, ale co lidé ve velkých městech? Nebude voda. Co, jak stát nás zabezpečí? Přivezou nám cisterny? No, v tu chvíli samozřejmě, pokud bychom se bavili o teoretickém scénáři, naprosté krize, že by opravdu ta Česká republika vyschla, tak to se bavíme samozřejmě jako trošku v rovině science fiction. Ale ano, potom kdyby nám vyschly všechny řeky, všechny přehrady, všechno, tak to bychom byli opravdu velký problém. Jak se budeme pít z řeky, to nepřežijeme. Jestli čeho se napijeme? Stát si neumí teď, nebo neuměl poradit s rouškama. Tak to se úplně bojím, co se stane, když by nebyla voda. To se nebojte. My máme na tohleto opravdu, ten systém je velmi, velmi dobře připraven. A třeba Želivka, která zásobuje 1,5 milionu lidí, v podstatě nejenom v Praze, ale v okolí, tak je připravena na to, že i kdyby rok ani nekáplo, možná víc než rok, tak ta Želivka to prostě udrží. Ale pokud se mi ptáte na to, že by vyschly všechny zdroje vody, no tak na to není připraven žádný stát na světě. Ne, já jsem měla myslet čistou vodu.
To je jasný, že voda v řece poteče, ale že bych pila z Vltavy, když nebude z kohoutku, nebude nic týct. A po třech dnech už budu mít velkou žízeň. Dneska naštěstí, tak to možná už jako dřív. Myslíte, že už jsem, ano, to máte pravdu, ale... takže co budu dělat? Dneska naštěstí už existují technologie, které jsou schopny upravit vodu z řeky, z rybníka velmi rychle na vodu pitnou. Už jsou dokonce v celé řadě obcí vlastně v praxi, dokonce některé jsme financovali i my jako Ministerstvo životního prostředí, jako takové mobilní úpravny vody. Když prostě dojde kvalitní pitná voda, tak potom je něco, co dřív používala armáda, prostě někde při samozřejmě nějakých svých akcích, tak dneska už jsou jednotky, které vypadají jako taková malá přenosná buňka a dovedou malou obec zásobovat kvalitní pitnou vodou. To znamená, kolik těch jednotek má stát? Byl by je schopen zajistit zatím určitě pro desítky obcí, ale tohle to se... A Praha a Brno a Ostrava? Ty mají opravdu velké zdroje vody. Ty mají velké zdroje vody a hlavně mají záložní zdroje. Mají povrchové zdroje, vodárenské nádrže, protože Želivka je vodárenská nádrž, takových máme desítky a v České republice a pak jsou vrty, pak jsou podzemní vody. A na jak dlouho by ta voda vydržela? Ta čistá v těch zásobnách? No, měsíce, někde třeba prostě rok. Ale ona se samozřejmě doplňuje. Jo, to je prostě to, že... No ne, má se doplňovat z čeho teďka? Já přemýšlím stále o tom, kdyby se tady neměla ani z čeho doplňovat. Tak proto se ptám, na jak dlouho vydrží. Jo, ale to je varianta, že nás trefí asteroid. Jo? To prostě máte samozřejmě... Teďka rozpřádáme debatu opravdu akademickou, protože tak, že nebude žádná voda a nebude vůbec pršet, takhle to nebude. My nebudeme pouštní země. No, tady prostě bude pršet jinak. Já se stejně bojím. No, strach snižuje imunitu. Pozor na to. Strach je stres, to snižuje imunitu. To takže už mi může být jedno, jestli takže... bude voda nebo nebude, to by, protože umřu strachy. Ne, to je přesně. Smrt z vyděšení je jedna z nejhorších smrtí.